Tohle je tak smutný. Musí se namalovat, aby byla krásná. Nemůže být krásná holčička, když má krátký vlásky. Spiderman je pro kluky. Toxicita vazby na vrstevníky v institucích místo na zralé laskavé dospělé v pár větách. Je to moc smutné a bohužel časté. Děti se rodí s otevřeností, s radostí z objevování, se zvědavostí, s odvahou být autentické. A místo toho, aby jim dospělí pomáhali tuhle vnitřní sílu rozvíjet, dostávají takovéhle zprávy. Ty děti, které to ve školce říkají, si to sami nevymysleli. Takové věty vypadají nevinně, ale uvnitř dětí zasévají pochybnosti, stud a někdy i hluboký smutek. Narušují jejich svobodu být tím, kým opravdu jsou. Když mohu, raději si, slovy knihy Gordona Neufelda, držím své děti u sebe tak dlouho, než je jejich mozek dostatečně zralý a jsou lépe schopné rozlišit toxické chování a lépe zvládnout podobné řeči. Ale co když nemáte možnost děti do institucí neposílat? Předně existují, doufám, i školky a školy, kde je té toxické vazby na vrstevníky méně. Ale když se děti i přesto s něčím takovým setkají, co s tím můžeme dělat? Mluvit s dětmi o tom, že lidé mají různé představy o tom, co je krásné a co má jak být, ale oni si mohou vybrat tu svou. Být jim oporou, když se setkají s nepochopením nebo stereotypy. Naslouchat, nezlehčovat. Otevírat to i s učiteli a učitelkami, pokud dítě ze školky nebo školy nosí opakovaně podobná sdělení. Slušně, ale jasně. Jít příkladem. Učit se sami přijímat komplimenty, být spokojení se sebou a, to je důležité, nezpochybňovat druhé. Každá taková věta od rodiče nebo blízkého dospělého, která říká, jsi v pořádku taková, jaká jsi, má sílu léčit to, co bolí. A dává dětem odvahu zůstat sami sebou i tehdy, když okolí očekává něco jiného.